Čau, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Na rande se každý snaží zanechat dobrý dojem, nebo naopak nesnaží. Nebo se snaží tak, že se jakoby nesnaží. No to je jedno. Každopádně chlapi, já tady pro vás mám balící hlášky, který určitě vynechte, pokud teda nechcete skončit sami, protože tohle je větší antikoncepce než kondom. Jdeme na to. Moje oblíbené herečky a Emily Ratajovsky. Ale v čem hrála? To fakt nevím. Koukám, že máš pořád ještě iPhone 6. Tobě to nevadí? Od mámy? No to se mi ještě nechce stěhovat. Hele, nevadilo by ti, kdybys mě nejdřív ukázala fotku tvojí mámy? Ať vím, co mám čekat. Hej, pojď se podívat. Ta servírka má v těch leginách dobrý svek, co? Já nevím, ale takhle tlustým lidem by to neměla ani prodávat, ne? Víš, já dělím lidi do dvou skupin. Na ty, co řídějí německý auta, a na ty, co je neříděj. Brouku, jen tak mimo řečí, jaký porno máš ráda? Počkej, ty už si nedáš víno? Ty jsi měla teprve 3 skleničky. Já myslím, že jednou tolik ještě zvládneš. Hele, samé finančním poradenství tak trošku podnikám. Nechceš hypotéku? Petra? To je krásný jméno. Já už jsem totiž s jednou Petrou chodil. Teda... Jo, s jednou. Ta druhá, z toho nic nešlo. Počkej, to jako takhle normálně hodně jíš? Ale, vidím, že jsi ze mě celá nervózní. Neboj, nejseš první. Cože? Ty jsi ještě nebyla na Black Pantherovi v kině? Hele, jen tak mezi náma. Beru 80 čistýho. Víte co? Já si dám tu ďábelskou topinku a extra česnek. Hele, počkej chviličku, jakže jsi to říkala to jméno? Jak to, že jsem tě nenašel na Tinderu? Hele, prosím tě, nevadilo by ti, kdybychom si sedli v obráceně a ti vidím na obrazovku, ona dneska hraje Spartička. Moment, někdo mi volá. Čau. Ne, nerušíš. No vůbec nerušíš, povídej. Hele, co kdybychom to dali na půl? Příště můžeme jít do lokálu na Dlouhý. Jednou jsem tam na obědě viděl Jitku Schneiderovou. No, tak tohle byly Honzík a Kačenka. A co ty? Ty ještě nemáš děti? Já doufám, že se vám tohleto videjko líbilo. Pokud tě budu moc rád, když hodíte like. Já vím, moc jsem vám v tomhletom nepomohl. Každopádně, jestli vás napadly ještě nějaký další balící hlášky, který by 100% nezabrali, určitě mi to napište dolů do komentářů. Tady jsou další videjka a mějte se hezky. Ahoj.